Hezký den, vážení přátelé života bez hranic. Dnes vám přinášíme článek kouče osobního rozvoje Pavly Heřmanovské, který se jmenuje Aktivujte svoji osobní sílu a žijte naplno s pomocí těchto pěti typů. Jak už název napovídá, v článku naleznete pět typů, které vám pomohou dostat na svou stranu svou osobní sílu tak, abyste mohli dosáhnout plnohodnotného života. Co jsou to za typy? První z nich je, že si potřebujete určit své hodnoty a mít odvahu podle nich jednat. Další je, že se potřebujete naučit hledat řešení více než jen házet flintu do žita, když se setkáte s jakýmikoliv problémy. Další tři tipy naleznete v článku. Klikněte tady níže na odkaz pod tímto videem a běžte si přečíst celý článek. Pokud v článku naleznete hodnotné informace, sdílejte jej prosím s dalšími lidmi na sociálních sítích. Přejeme vám hezký den!